Dobrý večer vám doma u televizních obrazovek, dobrý večer vám tady na stadioně, vysíláme přímým přenosem pořad Dva z jednoho města, poprvé z Prahy. Za několik dní se otevřou brány Strahovského stadionu, ovšem my dneska vysíláme ze kterého stadionu? Ze Sparty! Podlehli takové hvězdy, jako je Boněk, Platini, Rossi, kde padl na kolena Juventus, kde splaskly bílé pusinky Realu Madrid. Tyto hvězdy zde pohasly, ovšem jiné dnes večer budou zářit. Kdo se dnes večer utká? Sparta, Praha, ČKD? A Slavia Praha IPS. Mají zde své fanoušky nejenom z řad zaměstnanců, ale z řad cvičitelů a cvičenců celostátní spartakiády. Přátelé, předveďte, jak budete pozbuzovat Spartu. A jak budete pozbuzovat Slávy? Dovolte mi, abych přivítal čestné hosty. Na čestné tribuně zasedl člen ústředního výboru KSČ a primátor hlavního města Prahy, soudruh František Štafa.
Dále vítám představitele podniků, kteří dnes převzali roli trenérů. Ekonomického ředitele ČKD, inženýra Karla Novotného. Podnikového ředitele IPS, soudruha Josefa Krajhanzla. A další vzácné hosty. A teď sestavy soutěžních družstev. Měli bychom začít hosty, ale protože kapitánkou domácích je žena, začneme domácími. Kapitánkou Sparty je Jiřina Bohdalová. Divadlo to je můj život, ale moje parta, které patří moje srdce, je železná Sparta. Přichází vedoucí skupiny Olympik Petr Janda. Jsem veterán veteránů, v životě mám kliku, že jsem zpívák kytarista svýho Olympiku. A teď přibíhá dlouholetá opora Sparty, inženýr Václav Mašek. Sparta byla chloubou Prahy, s každým bych se sázel, když to skřídla Kvašňákovi Václav Mašek házel. ČKD reprezentuje Pavlína Kratochvílová. Včera pájím dráty spojuji, elektro jsem mechanička a pro Spartu horuji. Jako lev se bude prát, ale spoj to sama tvrdí Jana Poštová. A na závěr ze sportu zpráva a je přímo světová. Sparta mistra republiky, hlásí Jana Poštová. A jako lev se bude rvát, a to tvrdím já, mezinárodní tenisový rozhodčí Antonín Bubeník. To jdeš na mě kukal. Lendl mlčel jako ryba, Enrou stejky dupal. Toník zvyčil na Spartakiádě před 25 lety a jeho protivník ve slávistickém dresu Standa Procházka málem na Maninách. Na Blachovce, já jsem doma, když tam zrovna nepějí, spěchám rychle do Edenu na tu naši slávy. Janu Poštovou zdraví sláviska Marta Skarlantová. Mí hlásí Skarlantová, Poštová se mýlí. Slávie je mistr ligy právě v tuto chvíli. A ukázka slepého pandomství. Barvy IPS bude hájit sličná inženýrka Jaroslava Hurtlíková. IPS mám zaměstnání, úřednice finanční, počítám za naši chlapci, nade všemi klubiční. A legenda našeho fotbalu, srdcem věčný slávista, přezdívaný Rychlá Klička, František Veselý. V Marseji i v Bělehradě, slavistická kopačka ukázala, co dovede veselého pravačka. A vršovickým paní bronzová ze zlatého slavíka Petra Janů. Já se živím libým zpěvem. Pozor na infarkt, kapitánem slávy je Jiří Bartoška. To mám štěstí, že je herec, říká Tonda Panenka. Métr sňáky, to nic není, líp je umí Bartoška. Takže známe sestavy a můžeme přistoupit okamžitě k první soutěži. Vážení přátelé, stejně se mnou a s televizními diváky sledujete na hrací ploše dvě podivná monstra. Já tady mám konstruktory obou vozidel. Prosím vás, co to je za typ? No tak vzdálenější typ od nás.
je vozidlo, k jehož názvu jsme použili počáteční písmena našeho národního podniku, to znamená inženýrských a průmyslových staveb, a znamená to inteligentní pohybová souprava. Význam těchto pojmů vám bude jasný za chvíli, až spustí soutěž. A jaký je váš typ vozidla? Jedná se o typ ČKD. Typu jsme věnovali velkou pozornost a vystihuje, myslím si, nejlépe charakter vozidla. Je čilý, na kolech a je to dopravní prostředek. ČKD, čilá kolová doprava. A jakou mají tato vozidla spotřebu? No, jsou celkem velmi nenáročná. V podstatě na veliký výkon jim stačí asi tak 30-35 knedlíků a nejlépe se špenátem. Alkoholické nápoje se nedoporučují. Děkuji vám. Soutěžní družstva už zasedla na vozidla a začíná první soutěž. Přátelé, děkuji vám, děkuji vám. Já jenom vysvětlím pravidla soutěže. Po dobu písničky budete soutěžit, jakmile zazní první tóny písničky, vyrazíte a pohonem svých vlastních ručiček pojedete přes celý stadion, kdo první srazí na protilehlé straně vlajku nebo přejede brankovou čáru, získává pro své družstvo bod. Zpívat bude Stanislav, nebude zpívat Stanislav Procházka, bude zpívat Lenka Filipová. Připravte se, 3, 2, 1, start! Koníčku, jak se ti jede? A mocně! Můžeš přidat? Usu. Tak přidej! A i když si líný, vstávej. Mále by správno, k životu můžu ti dát. Aj, jedem, jedem. Tak jen rychle vstávej. A rukama mávej, řeknu mi jak, a měl byste znát. Soutěž je napínavá, Sparta je nepatrně v čele. Žeňte slávy dopředu, žeňte jí dopředu! Jiříka pomáhá celým tělem! Dobojováno! Sparta jásá! Sparta získala v první soutěži první bod. Sparta vede 1-0. Děkujeme Lence Filipové a jim kolegovi Malíkovi za písničku. A teď přichází Karel Černoch. Karel Černoch. Kde je? Karel Černoch. No, on říkal, že bude mít nezvyklý nástup, ale tohle... Karle, já ti zaspívám písničku, pro tebe možná poslední. Nenáhradný doktorek, spokojní od střediska, vypadá jak sušinka, ale z mého hlediska. Super léčí, super řídí, super běhá maraton, super zpívá, super troubí, super hraje saxofon, super kope, super brusní, super pinká badminton. Doktor Josef Ungerman je prostě superman. Super píše, super kreslí, super fotí foťákem, super šplhá, super skáče, super střílí kolťákem, super plave, super jachtí, super padá padákem. Doktor Josef Ungerman je prostě superman.
hrací rejčata, super tančí, super líbá, super svádí děvčata, super škemrá, super loudí, super dělá dvojčata. Doktor Josef Ungerman je prostě superman. A na hrací plochu nám dopadli naši reprezentanti, parašutisté, sportovci z Vazarmu, ale kde je Karel Černoch? Karel Černoch, tamhle, Karle, můžu k tobě, můžu rychle? Karlíčku, Karlíčku, jak jsi dopad, jak jsi dopad? Ty jsi ale dopad. Tak co? Jo, tak si sumnej helmu, jak se ti letělo? Výborně. A neměl jsi strach, že ten padák na tebou se utrhne? Trochu jo, trochu jsem měl, ale já jsem skákal poslední a dopadl jsem první. To je přesně náš Karel. Vynikající zpěvák, vynikající kaskadér a nejrychlejší parašutista. Dneska je to dostih, dneska jsou to obrovské běhy. Přátelé, děkujeme vám, byli jste perfektní, dopadali jste přímo na střed. Kolik titulů mistrů světa jste získali? Já ještě ani jeden. Zatím nic. Jeden. Jeden a kde? V Maďarsku. Jenom jako trenér. Já bohužel tak ještě nic. Já taky ještě nic. A jak to tam ze zhora vypadá, ten stadion tady? Nádherně, je to krásně barevný. A nebouchne to s člověkem moc, když dopadne? No tak středně, no. Musí to mít trošku natrénovaný. No vy vypadáte, jako kdyby se skočil s Almary, jenom úplně klidnej. Přátelé, děkujeme vám a pokračujeme dál. Ten se zpátky nikdo nebolí.
jasná věc. Jsem za holky, jsem za kusy letí, než by řekl švec. Tak mi bude jako smetí, je to známej fakt. Jsem za holky, jsem za kusy tučí, hurá u něj dva, rvou se o 106. Z hokejka a správní kluci zájí, o svání krutej boj. Sami čurou lítají bez ustání, je v nich žavej nepokoj. Gymnastika krásný, díky díčka, tance matnost ukáží. Zčervenaj nám páni studé blíčka, co s tak skvělou vyzáří. Je to novej hit, jsem za holky, jsem za kluci umí sportem zatlašit. Směšnej pocit hloupý nudy, každý správný kluk. Jsem za holky, jsem za kluky bere ticho ani muk. Už se řítí sem, křičí hurá, hurá, sněhu padá, batou liže honem ven. Tkaníčkama svážou brusle traná, zamrzli v nich pod kopcem. A když léto pálí sluncem záda, pláznou sebou do vody. Na prkýkách vítr ve jim lada, klukům do nepohody. Je to skvělej dan, jsem za holkám, jsem za klukům patří. Za svůj malej ráj, jeden rve se jako za tři, každá správná mis. Jsem za holky, jsem za kluky paští, neznaj kompromis, ani žádnou lež. Kriketákem hážou, běhaj, skáčou, do dálky, do výšky. Nikelona pára, dávaj šanci, pánu skvělý výšky. Sedlají si krásný mladý koně a smějí se lenochům. Přesto všechno pusu na balkoně, Julie daj Romeum. To jasná věc, jsem za holky, jsem za kluci letí, než by řekl švec, tak jich bude jako smetí. Je to známej fakt, jsem za holky, jsem za kluci prčí, hurá u něj fakt, rvou se o 106. Je to jasná věc, jsem za holky, jsem za kluci letí, než by řekl švec, tak jich bude jako sletí. Je to jasná věc, jsem za holky, jsem za kluci letí, než by řekl švec, tak jich bude jako smetí. Je to jasná věc, jsem za holky, jsem za kluci letí. Počasí nám zatím přeje, to je báječný. Přátelé, vyhlašují diváckou soutěž. Diváckou soutěž, za kterou jsou 3 body. To jsem zapomněl v Gottwaldově říct a byl z toho pěkný malér. Za diváckou soutěž jsou 3 body, které v závěru večera mohou změnit celý průběh soutěží, které uvidíte na stadioně. Co vás, vážení přátelé, čeká? Přijďte sem k nám na stadion. Tady přešplháte po této překážkové dráze. Pokud se vašim dívkám a manželkám zdá, že je to na ně velice obtížné, pro ně jsme připravili dráhu tadyhle vedle a můžou krásně pochodovat jako tato sličná děva po obou provazech. Pojďte mi to předvedete, hoši, vy jste jako ženská, vy jste jako chlap, jo? Počkejte, vy jako ženská vypadáte příšerně teda. Ne, vy jste chlap, vy jste ženská. Počkejte, ale vy vypadáte příšerně jako chlap, běžte pryč vůbec, běžte pryč, pojďte sem. Vy budete žena, vy jste muž a předveďte, jak bude šplhání vypadat. Prosím, už můžete odstartovat. Jakmile překonáte překážkovou dráhu, tím vaše martyrium ještě nekončí. Doskočíte, hoši vám budou dávat záchranu, aby se nikomu nic nestalo, přeběhnete dolů na tréninkové hřiště Sparty a tam budete za doprovodu hudby a dohledu sličných cvičitelek a cvičitelů 5 minut intenzivně cvičit. Když toto dokážete,
dostanete odznáček s emblémem Sparty, se stuhou, s nápisem 2 z jednoho města a tento odznáček je pro vás vstupenkou na hlavní stadion, kde s námi můžete sledovat celý program. V závěru večera vystoupíte na hrací plochu, tam vás čeká malinkatá soutěž, s tím vás ani nebudu unavovat. Dostanete míček, který vhodíte svému oblíbenému družstvu a dáte mu tím bod. Tímto považuji diváckou soutěž za zahájenou.
Děkujeme Poupatům za jejich vystoupení a pokračujeme druhou soutěží. To, co valí Jiřinka Boudalová na plac, to není rekvizita ze hry ze života hmyzu, ale je to míč na koňský fotbal. Pochopitelně koňský fotbal tady hrát nebudeme, protože koňský fotbal na Spartě, to by mohl říct jedně slávista. Ano, já míč umístím, družstva, postavte se do výchozích pozic, podržím to. Postavte se do výchozích pozic. A já vám řeknu pravidla soutěže. Přátelé, jakmile dám pokyn, obě dvě družstva se vrhnou k míči. Budete se snažit přetlačit míč na polovinu soupeře a tam, kdekoliv jej svrhnout z plata, do autu nebo za brankovou čáru. To je úplně jedno. Které družstvo toto dosáhne, dosáhne bod a tím pádem bod samozřejmě pro své družstvo, no, když jsem to už zopakoval. Takže připravte se. Ještě přesně na střed, já včas prchnu, prosím vás, ale nefaulovat. Na Spartě nejsou na fauly zvyklí, tady rozhodčí nefasuje ani žlutý karty. Připravte se, 3, 2, 1, teď! Přátelé, zácně nerozhodně míč přeběhl přesně po lajně, to se nemůže stát, jedeme ještě jednou. To samé ještě jednou. Připravte se, pozor, start! Je to bitva! Slavie získává bod. A srovnává stav utkání na 1-1. Muž a panovky já neznám.
všichni, jen první vítězí. Tak tedy běž a zkus i předhonit ples, ať doběhneš, kde je tvůj cíl. Přátelé, pokud jste ještě neopustili teplo svých pelíšků, přispěchejte k nám, nebo bude pozdě. Před branami stadionu Sparty se tísní desítky, stovky diváků. Já bych se zeptal vás, vy fandíte, komu dáte svůj hlas dnes večer? Spartě, jedině Spartě. Spartě, dobře, a teď ještě upalujte dolů a tam musíte ještě pět minut cvičit, než dostanete odznáček. Prosím, děkuji vám. Přátelé, přijďte k nám, protože zažít pořad u televizoru je jedna věc, ale zažít tu báječnou atmosféru, která je tady na stadioně, je druhá věc. Čekáme na vás, přijďte!
Tak to bylo Labutí jezero skutečně v nezvyklém provedení. Jak vidíte, baletí jde prakticky nad všem. A to je také podnět naší další soutěži. Je to tryskový, raketový, štafetový běh na chůdách. Podmínky jsou jednoduché. Jakmile začne písnička, ozvou se první tóny, zpívat bude Stanislav Procházka. Jakmile se ozve písnička, borci si nastoupí na chůdy a nejrychlejším způsobem se dopraví dalšímu členu štafety, tam mu předají chůdy a tak dále a tak dále. Kdo první schodí laťku v cíli, získává pro své družstvo bod. Kdyby se vám stalo náhodou, co se stát nemůže, Petro, to je úplně jasný teda, kdyby se ti náhodou stalo, že spadneš, tak ti pomůžou na chůdy, hoši, neboj se ničeho. Jsme připraveni, připravte se, 3, 2, 1, start! Sparta předává, Slávě taktéž. Zatím je souboj vyrovnán. Sparta nepatrně v těle. A nastupuje nejšikovnější borec Antonín Bubeník. Procházka doskákal, Stanislav Procházka zpívá. Petr Janda se dostává do těla. Inženýr Mašek a František Veselý. Poslední předávka, Jiří Bartoška a Jiřinka Boudalová. A Jiříku, kde jsi se naučil tak báječně chodit na chůda? Já na tomto místě chci poděkovat režiséru Hudečkovi, který s náma se cvičil hru Svatá kabala, kde jsme všichni chodili na chudách a dneska to přineslo ovoce. Dneska se to zužitkovalo. Slávě vede 2-1. Je pro mě určené a tak mě potěší.
lehké lidem hrát, někdo mě nesnáší a jiný má mě rád, ať se přihlásí ten, koho jsem urazil. Já nechci stát, ho podál, chci být rád, že jsem rád. Vím, že kola pop music jsem počíral. Svídil jsem se s osudem, urva to bude, ale to nebude. Zvláštní kolotoč někde není o co stát, tajemně jsem zubou kamarád, neměnil bych a neptej se mě proč, ale chci sám odpodám, chci být rád, že jsem rád, vím, že kola pop music se točí rád. Naše všechny zpěvácké hvězdy na bicykle. To by nedala dohromady žádná agentura, to dokáže pouze Československá televize. A další soutěž. Soutěžní družstva, prosím, ke mně. A protože jsme mistry světa v cyklokrosu, uvidíte překážkovou jízdu. Přátelé, pojďte, já vám vysvětlím pravidla, je to velice jednoduché, pojď ke mně, Jiříku. Vždycky bude jezdit jeden slávista, jeden Sparťan, jeden slávista, jeden Sparťan. Vaším úkolem je přejet na kole lávku, ale nesmíte spadnout ani předním, ani zadním kolem. Musí to být naprosto čistý průjezd. Povede-li se to, získáváte bod. Otočíte se a podjíždíte laťku. Podjedete laťku, získáváte druhý bod. Je to jasný? Střihněte si, kdo pojede první. A nůžky kámene přestřihnou Sparťanka. Začínají Sparťané. Nůžky kámene přestřihnou, kámen vyhrává. Sparta má možnost volby. Jo, Sparta má možnost volby, takže začíná Slavie. Dobře, ano, ano. První výjíždí Petra Janů. Jeden bod. Dva body. Sparta jeden bod. A žádný bod. Slávě jeden bod. Dva body. Sparta, jeden bod. Pozor na laťku. Výborně, dva body. Standa Procházka. A žádný bod. Jeď se trvačností sadíku.
Výborně, Jiří Bartoška nezištně půjčuje svůj bicykl. Výborně! Další bod. A Toníček Bubeník. Jeden bod. Toníčku ohnout. Žádný bod. Slávie. Žádný bod. Aspoň laťku. Jeden bod. Petr Janda. Žádný bod. Najed si znova, Petřiku. Je to kluský, opatrně. Pozor na to. A teď pod laťku. Skvělý. Jeden bod. František Veselý. Naprosto soustředěně najíždí. Výborně, jeden bod. Pozor, skvělý, dva body. Inženýr Vašek, naprosto suverénně, jeden bod. Pod laťku, výborně, druhý bod. Zatím 8-7, Jiří Bartoška. Výborně, jeden bod. Podíš výlačku, skvěle, druhý bod. A Jiřinka Boudalová. Můžeš se vrátit, samozřejmě. Já ti pomůžu. Jiřinka nežádá cizí pomoc. Sama si poradí. A pozbuďte jí, přátelé. A 0 bodů. A ještě pod laťku aspoň. Diváci skandují, nevadí, nevadí, Jiřinko, drž se toho. Výborně. 10-8, vítězla Slavie, získává bod. A celkově po této soutěži je stav po této soutěži je 3-1 pro Slavii. Smávla křídly, jiné ruce, oči, jiná řeč. S tebou neděje, co před tím křídly, snad se mi vrátí. Znám tě, od jak živa znám tě chvíli, žiju zeleně jak horská kleč. Ale dokážu-li růst a síly, nepoznám zatím. Než lap nelámení, co si ve mně teprv klíčit začíná. Těch, co všechno chtějí hned, je většina. Ale k čemu je ten věčný směch? Ten, kdo slepě koně podá do slabin, sotva povšimne si prvních jedrabin. Jeden ve druhém se nejdřív hledáme, v srdci výhonke, když klíčí neznáme. Než lap nelámej. Přišel jsi ke mně jako déšť, co křísí, vracím poloslepým očím jas. Žili pro nikoho, teď jsou čísi,
patří jen ke kvím. Znáš mě od jak živa, znáš mě chvíli, proč by hlavní roli měl hrát čas? Jednou vznesem se jak čápy bílí k zeleným větvím. Než hlad nelámy, co si ve mně teprv klíčit začíná. Těch, co všechno chtějí hned, je většina. Ale k čemu je ten věčný zběh? Ten, kdo slepě koně bodá do slabin, sotva povšimne si prvních jeřabin. Jeden ve druhém se nejdřív hledáme, v srdci výhonky, když klíčí neznáme. Jeden ve druhém se nejdřív hledáme, v srdci výhonky, když klíčí neznáme.
Ano, my chceme gól. A to je zajímavé, že v poslední době ty góly se přepobouzí v naší síti. Nebo to vypadá, jako kdybychom byli favoriti a všechny ty evropské manšafty se na nás chtěli vytáhnout a udělat si na nás skóre. No nic, to je otázka pro odborníky. Tato soutěž, která teď bude následovat, se jmenuje Penalty po Česku. Proto jsme pozvali odborníky. Je tady Antonín Panenka. Za Slávy Ivo Lubas. A za Spartu mistr ligy Jeník Berger. A protože toto je soutěž vyloženě sportovní, předávám slovo Karlu Polákovi. Děkujem a skvěle začneme inštruktáž podaní majstra pokutových kopů Antonína Panenku. Jeho pokutový kop v Belehradě v 76. roku se rozletěl do celého světa. Byl to vítězný gol Majerovi na majstrovstvách Evropy v roku 76. Tento pokutový kop naozaj obletěl celý svět. Kde všade jste ho ještě propagovali? No já si myslím, že tuhle penaltu jsem kop skoro na všech světových dílech, snad kromě Austrálie a Grónska. Takže pokutový kop, exportní pokutový kop Antonína Panenku. Kopněme to tak, jako v Belehradě? No zkusíme to. Ale nemáme brankára. Ale nikdo nám tam chybí. Že bysme? Ne, ale to bysme mohli třeba, když jde o pokutový kop, který bude kopat Toník, mohli bysme brinknout Majerovi. A že by ještě raz? No, ten už s tím má po Belehradě zkušenosti nějaký. Alebo že by si, Adlo, že by si zkusil? Je, mohl bych já. Víš, Toníčku, jak by to znělo po Praze? Dvořák chytil Panenkovi penaltu. Já to beru. Já taky. Takže jsme svědkami historického pokutového kopu. V bránke Josef Dvořák proti Antonínovi Panenkovi. A to všetko na Spartě. Panenka si dává dlhý rozbeh. Všimajte si brankára Pepu Dvořáka jako klame tělom. A vršovický dloubák v rukách Pepu Dvořáka. Ano, priatelia, boli sme práve svedkami historického momentu. Pepa Dvořák je prvým brankárom na svete, čo nenaletel na lep Antonínovi Panenkovi. Jozef Masopus má o starost menej. To, čo ste videli pred chvíľočkou v zázname, to bolo zo včerajšej verejnej generálky. Boli sme veľmi radi, že Antonín Panenka, majster penált, prišiel medzi nás. V tejto chvíli už je so svojím klubom Rapidom Viedeň, ktorý, ako viete, v lete opúšťa, kdesi na inom kontinente. Ale medzi nami zostali samozrejme Ivo Lubas i Jan Berger, ktorí budú poradcami mužstiev, ktoré teraz zvedú bratovražedný boj v strieľaní penál. Kapitáni oboch tímov sú pripravení, Jiřina Bohdalová, Jiří Bartoška. To začne ako prvý. No hosté. Takže dáme prednosť hosťom, určite už máte zostavu. Ešte skôr, než začneme, chcel by som vás upozorniť, že to nebude také jednoduché. Prvý strelec kope proti jednému brankárovi, druhý už proti dvom, tretí proti trom, čtvrtý proti štyrom a tak ďalej. Čiže tí, čo budú kopať poslední, to budú mať najťažšie. Podľa toho by som prosil, aby ste si zostavili svoje týmy. Začína teda Slávie a kto začína? Začíná Martička, najsilnejší strelec. Martin. Prosím, Marta Skarlantová ako prvá, keď zahlasuje derby Sparta Slávia, respektíve odhlasuje výsledok, v ktorom Slávia prehrá, veľmi rada by zmenila tento výsledok, ako sama prezradila. Marta Skarlantová za Sláviu, proti nej Jana Forštová. Bratovražedný alebo hlásateľsko-vražedný súboj. Marta Skarlantová dáva gól! Slávia vedie 1-0. Ako druhá kope inžinierka Jaroslava Humplíková, úradníčka IPS-ky. Prezradím vám na ňu, že fandí Bohemke, ale kope za Sláviu a nepremenila pokutový kop. Ako tretia Petra Janu, ktorá takisto nastúpila v drese Bohemky a je veľkou láskou, je práve Antonín Panenka, takže sa ho skúsi napodobniť. Netrafila loptu naplno a len tak, takže lopta neprešla za brankovú čiaru. Jurgina Bohdalová sa vyznamenala. Štyria brankári v bráne, Slávia vedie 1-0. Jiří Bartoška, kapitán, ak dovolíte krátky rozhovor, sem na kameru.
Vy tam tu v Prahe máte predsa len o niečo ľahšie, u vás sa kopú desítky, u nás na Slovensku jedenáctky. Podľa toho vypadá tabulka. No práve, col sem, col tam sa hovorí, ale ten jeden meter rozdielu niekedy predsa len rozhoduje. Otázka pre vás, je ľahšie kopnúť tú desítku, ako kopnúť do seba dvanáctku? No ja myslím, že ta dvanáctka mne bude jednodušejc. Uvidíme, jak se mi to povede. Preto máme u nás viacej tých dvanáctkárov, ako tých, čo kopú penalty. Jiří Bartoška, kapitán Slávie proti štyrom brankárom. Slávia vedie 1-0. A stav sa nemení. Stále iba 1-0. Jana Forštová skvelým zákrokom zachránila. Standa Procházka bol na špeciálnom sústredení u svojho menovca Heriberta Procházku v Austrii Viedeň. Kopeľavačkou a míňa bránu. Stále iba 1-0 pre družstvo Slávie. František Veselý je pripravený. Františku, keď sme boli na sústredení pred Belehradom v 76. roku, tu je kamera, prosím, obrátime sa na kameru, patrili ste medzi najlepších strelcov penált. A potom v tom Belehrade, v tých rozhodujúcich strelách, sme vás pri bielej značke nevideli. Prečo? Tak ja som byl určen ako první do druhé série, protože jsem nebyl zvyklý ze svého ligového manšaftu střílet penalty a trenér Ježek uvážil, že nejsem zvyklý na stresové situace. Nakonec vás potom Tonda Panenka ani nepustil k tomu. Že jsem nemusel střílet tu šestou. Tak nám predvediete teraz, ako prekonáte šiestich brankárov. Sparta má šiestich brankárov v bráne. František Veselý, stále iba 1-0 pre Sláviu. František Veselý prestreluje. A poslední, ako inštruktor, Ivo Lubas, ktorý 9 rokov oblieka ligový dres pražskej Slávie, kopal pokutové kopy až do času, keď nepremenil pokutový kop proti bratislavskému Interu. Momentálne pracuje ako tajomník futbalového dielu. 6 brankárov Sparty proti Ivo Lubasovi. Ivo Lubas, prekrásny gól, s istotou premenený do hornej horou spartianskej brány. 2-0 vedie Slávia. A to je málo. To je málo, koho posiela kapitánka Sparty ako prvého. První Jana. Prvá Jana Forštová, hlásateľka Československej televízie. Prvá šanca pre Spartu. Sparta prehráva 0-2. Jana Forštová ľavačkou, gól, 1-2. Marta Skarlantová prekonaná. Ako druhý náš populárny tenisový rozhodca Antonín Bubeník. Zvedavý, či kopne. Takže zmena. Zmena Kratochvílová, pracovníčka ČKV vyrovnáva na 2-2. A Jiřina Bohdalová, kapitánka. Jiřina, boli ste na nejakom špeciálnom sústredení? Ne, my sme byli doma. Teda cvičili sme teda individuálne ve dvojicích. A teda když to prohrajeme, tak mám pocit, že nás Sparta někam pošle, aby jsme se polepšili. A já mám ten jistý pocit, ale máte teda šancu strelit vedoucí gól svojho kolektivu. Jiřina Bohdalová za nerozhodného stavu 2-2 proti trom brankárkám drese Slávie. Jiřina Bohdalová, jej ľavačka prudko vypálila Petra Janu, loptu zachytila 2-2 a teraz... Teraz prichádza Antonín Bubeník, tenisový rozhodca, ktorý sa rozhodoval, či kopnúť lobom alebo smečom. Má proti sebe štyroch brankárov Slávie. Antonín Bubeník prestreluje. Je to stále 2-2. Stále 2-2. Šéf skupiny Olympik Petr Janda. Rozbieha sa, ako by kopal rozhodujúci pokutový kop na olympijskom futbalovom turnaji. Petr Janda míňa bránu a stále je to nerozhodne 2-2. Václav Mašek. Václav Mašek ako ďalší. Vašku, dávali ste gólov veľa v lige. Ste členom klubu stovkárov. Ktorému brankárovi ste nedali z pokutového kopu gól? Jo, napríklad Antonínu Švajlenovi z Košic. Som si stavil míč na pokutovú značku a podíval jsem se na branku. A tam jsem viděl velikýho rozesmátýho brankáře s roztaženými rukami. Zdálo se mi, že v té brance není vůbec žádné místo. Ani teraz tam to místa moc není. 2, 4, 6 brankárov, je to ještě horší. Takže Václav Mašek.
Václav Mašek, stav nerozhodný 2-2. Šest brankárov v bráně Slávie. A Mašek střela přímo do ruky Františkovi Veselému. Posledná příležitost. Jan Berger, který tu na Spartě premiér a pokutové kopy s absolutnou jistotou. Jediný, který nepremenil volte na Maltě, ale jiné je kopať na Maltě a jiné na tráve. A ještě k tomu na vlastnej. Jan Berger může o všetkom rozhodnout. Kapitánka ho prosí na kolenách. Jan Berger, gól! Sparta vítězí 3-2 a znižuje náskok Slávie. Děkujem za slovo, opět vraciám mikrofon slávnému podněžku brankárovi Pepovi Dvořákovi. Takže Sparta vyhrála a tím snižuje celkový stav na 2-3. Stav po této soutěži je 2-3. Zanedbává tím rodinu. Aerobik, aerobik, možná si zhubnout podaří, mám už z toho pokutik, neuklízí a nevaří. Aerobik, aerobik, co zas je to za volovinu? To je v tom asi nějakej trik, zhubla už o polovinu. První, druhá, předklon, záklon, ať si hubne pro mě, za mě. První, druhá, záklon, předklon, nevystrukuj mocí na mě. Aerobik, aerobik, hubená se od tylému odcizí, nic bych nedal za to, že mi s nějakým zajdou nezmizí. Aerobik, aerobik, hubina se utilému odcizí, nic
nějakým zajdou nezmizí. Předklon, záklon, před a klik, manželka cvičí aerobik, trápí se každou hodinu, zanedbává tím rodinu. Uleví se i vám, jen tak dál. Aerobik, to je, co tělo žádá, po něm nebolí záda, hlavu já za to dám. A neulejvat, levo, pravé, to též vlevo vytáhnout. A všichni nádech, znovu nádech vydechnout. To je ono. Naše postavy chrání od chorob z povolání, aby byli ham, ham. Hop až do lupaty na zemi je mine. Teď pozor, dřep a vstyk a zas dřep a vstyk, proč by ne? Je to fajn. Že se do stepu dám. Raz a dva a tři a čtyři, objev před a za kroužek a za kroužek, překlonit a vyklepat. Aerobik, byl jsem dovezen zvenčí, abychom byli tenčí, aby hej bylo nám. Děkuji, byli jste výborní. A začíná poslední soutěž dnešního večera, kterou jsme nazvali Jak se dřívejc hasilo. Přátelé, uklidněte se, lehonce, já vysvětlím pravidla soutěže. Tady je skleněná nádoba Slávie. Vzadu je skleněná nádoba Sparty. Obě dvě družstva mají za úkol skádí, které jsou po pravé i po levé straně, v nejrychlejším čase, to je po dobu trvání písničky, přemístit vodu skádí pomocí dvou kýblů, každý do své skleněné nádoby. Můžete si rozdělit práci, jak chcete, kdo bude běhat s kýblema, kdo bude nabírat vodu, kdo ji bude vylívat, to záleží čistě na vás. Ano, na nás, to záleží. Jak... Ano, to záleží čistě na vás. Takže jste připraveni? Připravte se! Pozor! Start! Ano, takhle se dřív hasilo. Slávisté vytvořili řetěz. Nervy pracují. Ta prkna, na kterých borci stojí, jsou kluská, jsou potažená igelitem, klouže to ďábelsky. Sami si ještě podlévají vodou. Je tady vřele, jako kdyby šlo oligové body. Nepatrně v čele.
ať se nám podaří změřit. Přátelé, kontrolujte se mnou. Klid, klid, protože tím, jak křičíte, neustále se nám hýbe hladina. Sedmdesát pět. Přátelé, rozdíl by byl patrně tak minimální. Tak minimální. Obě družstva za tuto soutěž získávají bod a stav je 3-4 pro Slávy. Zapnu na 7 západů, přidám razítko kůža dů, území je soukromé. Ne, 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 zapnu na 7 západů, pošlu po větru letní dnů, telefon.
a práce, když ty tvoje fóry vyšely tmám. Nervy ti prostě, teď se začneš dávat, já tuhle tu story už to let znám, já znám. Právě to mám. Ty se jen chválíš, neposloucháš to oni, tak se sotva můžeš mou ženou stát. Mě tu se pálí okola lilouny, prej, že máš tam ten kras kapelou hrát, máš hrát. S kapelou hrát! A začíná divácká soutěž. Začíná divácká soutěž a vážení přátelé, poprosím vás o chviličku klidu. Uklidněte se, ať můžeme soutěžícím, kteří přišli sem mezi nás, vysvětlit v klidu pravidla hry, aby nedošlo k chybě. Přátelé, kteří jste k nám přišli na diváckou soutěž, buďte tak laskaví, udělejte zde zástup mužů. Tady v tomto zástupu budou pouze muži. V tomto zástupu budou pouze ženy. Prosím vás, seřaďte se. V tomto zástupu budou pouze ženy. V tomto zástupu budou pouze muži. Co po vás chceme? Dávejte pozor. Počkejte, hoši, ještě chviličku. Klid, vydržte chviličku. Hned na vás dojde řada. Jakmile soutěž začne, rozeběhnete se uličkou mezi lavičkama. To je ta soutěž, kterou jsem vám neprozradil. Tady vás čekají dva bazénky. Jsou plné vody. Vy musíte ten bazén z lavičky přeskočit. Kdo ho nepřeskočí, padne do vody, je ze soutěže vyloučen. Kdo ho přeskočí, dostává pingpongový míček a dávejte neustále pozor. Přeběhne tuto trať, vyběhne na lavičku a tady vás čeká 8 skleněných válců. První 4 válce skleněné jsou válce Sparty. Tyto skleněné válce, tyto 4, jsou válce Slavie. A vy máte za úkol pingpongový míček, který dostanete za přeskok, hodit do válců družstva, kterému fandíte. Jakmile odhlasujete, pokračujte dál pod stožár, kde cvičil artista Šmík. Hoši ze skupiny Hobby vám předvedou, dávejte na ně pozor, co vás čeká. Nepleťte si dráhy. Toto je dráha mužů, toto je dráha žen. Prosím, můžeme začít.
pokračujte dál. Přátelé, postupujte, soutěž může začít. Vydávejte míčky pouze těm, kteří přeskočejí. Já poprosím o názor trenéry obou družstev. Jak jste spokojen s výkonem svého, mužstva? Lepší, lepší, než jsem myslel. A vaše družstvo? No, já musím říct, že velice usilovali o vítězství a že ocenit, že bojovali do posledního dechu. Děkuji. A je pro družstvo připravena nějaká speciální odměna za vítězství? No tak já myslím, že bude samozřejmě odměna, a už byla odměna, protože Sparta vyhrála ligu a čekáďáci mají jednak Spartu, jednak Bohemku ve své štítě a to je naše největší odměna. Děkuji vám, já se musím vrátit k soutěži.
je dobojováno, neskákejte, odejděte od stojanů, odejděte od stojanů, odejděte od nich, odejděte od stojanů, už pro vás nejsou míčky. Prosím všechny účastníky divácké soutěže, aby opustili stadion a vyhlásíme vítěze. Odcházejte pryč, nechoďte sem. Procházejte dál, přátelé, odejděte dolů, končí soutěž, nechte nás vyhlásit vítěze, nechte nás vyhlásit vítěze. Sparta získává 3 body a stává se definitivním vítězem dnešního večera.
vždycky vzdálená. Když budu kráčet bez oddechu a vyšlu spoustu těžkých vzdechů k nebesům, jako bych zůstal stát k obzorům, je marné plout, jenže vůbec nevyplout, znamená zas nemít proč jít, když touha je loď bláznivá. Tak chci být stále bláznem, odrážkou zničený pot, nalhávám, že obzor je spod, výšina a hlavně, že mám, kam se dám. Podrážkou zničený pot, nalhávám, že obzor je spod, výšina a hlavně, že mám, kam se dám. Posíláme všem nádherný pozdrav z Prahy, děkujeme a dobrou noc.